tohoto videa byl pretočený, takže nehovorte nic na to, že tam byla halloweenská výzdoba. Dík. No bože, co se to stalo? My hrajeme zase dropper. Nebudem to rovno okecávat a jdeme na video. Já to nevím najít. All games. Dropper, máme dropper. Doufám, že dáme aspoň 5 vinů. 5, 4, 3, 2, 1, boom. A pojď. A už se zbýval trefy do vody. A já jsem to zvládl jak pán. No, toto je dobré, easy. Pohoda, lahoda. Ne, toto nenávidím. To není možné. Není možné, že tento level je... Na tento level jsem se dost trápil, takže pojďme si do takovou kratší montáž, abyste se trošku zabavili. 3, 2, 1, go! Kámo, konečně se to dá. Šup. Já že to je mrak. Toto mám jak zvládnout. A takto. 24 sekund. 24 sekund. To co je? To je čo toto? To se nedá. 3 sekundy. 3, 2, 1. Super. Ani jeden win. Výborně. To už začalo, aha. Já se tu hrajem s nastavením a ono to už začalo, no, tak to je easy. Co? Já vím jak. Počkej, co? Však tam byla voda. Jaj, takto, aha. Nie. Mám to. Mineshaft. Tak toto jestli bylo médium, tak já jsem... Nevím. Pojďme na to. Jež ne, já vím, co to je za mapu. Dobre, tak to je všetko. Kámo, tak to bylo mega easy. Jaký se to dokončil? Jak prvý? Jo, tak bereme to jak jeden win. Kámo, ta mapa mi teraz připadá tak strašně easy. Ale vtedy vůbec. 7 failů maximálně jsem mal. Ty kokos. To je dobré málo, kámo. Nebyly tam zlé mapy. Jo, ináč pokud bych se vzal odběr, tak pod videem je také jedno značítko odebírať. Mohli byste mi ho dát, prosím. Zabere vám to len 1 sekundu, tak proč ne? Ľudia, neuvěříte, co sa mi stalo. Mne sa vyplo nahrávanie. Takže teraz musím mít všetko odznova, ale nemusím mít všetko odznova. Mám asi půlku videa, ani ne půlku, nahrátu, takže to idem dotočiť. Užijte si video. Ja ináč toto video točím o 6 ráno a strihám o 6 ráno. Takže tak. Už jsme v zdropi, aspoň že tak. Kámo, nekvitujte to. Ja chcem dotočiť video. Už začíná hra konečně. No poďme, co máme hned prvú. To si robí srandu. Tak jako doufám, že to je nějaké easy. No, tak to sa mi to ľúbi. O ne, memory. Jak jsem viděl tento krůžek, nevím proč, mě to připomínalo Bapit. Ale já nevím, kde je ta díra. Regulérně nemám šancu to otočit. Mám. Nemám. Doslova nemám. A víte, co vám povím? Toto není lehká mapa. Kamoška, to svá před chvilku jsem se zabudil, nemůžete mě už hned nervit. Pane bože, to byly divné zvuky. Pojď. Nice. Máme 1 minutu. No. Já vím, že vy vím, jak chcete vidět nervit, ale to se teraz nestane. Takže já to tu dám jak pán a jdeme na poslední mapu Birdcage. Pane bože.
Pane bože, ne. Dobre. Nemám šancu. Nemám šancu. Jak? Ja vím. Ne. Počkej, co by sa stalo, kebyže takto padám? Zdechala by sa im jak nečekané. Dobre, takže na budúce nebudem dávať túto vec, ani túto vec, ale len túto vec. Takže dáme, co ja vím, board games a takto to vôbec. A asi painted môžeme dať. To si robíš srandu. Proč to kvitujú všetci? Jo ľudia, ináč povedal som vám ve videu, že chcem mať aspoň... Co robí? Povedal som vám v videu, že chcem mať aspoň 3 viny. Keď áno, tak už mám 2. Ja vím, ten jeden ste nevideli, ale ja ho mám na videu. Kamo, nevěrím! To byl asi jediný záběr, co jsem získal z toho, jak se mi to vyplo. Jak jsem dal na jeden pokus tyto ilúzie, či geometrii, či co to bylo. Budem prvý. Jsem prvý. Nejsem prvý. Ne. Dobre, takže huslové noty. Jo, ja som chodil na instrumenty, ale potom som prestal, pretože byl covid. Kámo, tak napríklad to Vintage, to byla najhorší mapa treba. Emoji, ne. Adanka, Jumi, pomož mi. Emoji. Ja sa zdávam. Jeden win potrebujem. Jeden win. To zvládnem. Jeden win. Info, to zvládneš. Áno, máš pravdu, zvládnem to. Nezvládnem. Jaký blbeček vybral túto hnusnú, škaredú, odpornú mapu. Oni sa mi ešte aj smejú. Ty smajlici. Skip. Ne, prosím, ne. Len dopredu. Ale to sa nedá. To, co dali. Ježiš, ne. Ale tak to môže byť v pohode. Jo, je to v pohode. Takže. No, poďme. Spiderman. Poď. Nice. To mám jak dát? Však nic nevidím. Jak to mohl už dokončit? Co to vybrali za hovadinu? Povedz mi, že toto je sen a že reálne nevybrali takúto hru, teda mapu. A teraz mi povedzte, jak sa tam mám trefiť? To by som teraz akože strašne rád vedel. Dobre. Kámo, dobre. Kámo, míril som na vodu, takže to sa počíta jak win. To prosím, točím video o 6 ráno. Prosím, uznajte mi to. Ja už chcem ísť spať. Jo, ale tak to sa počítalo, takže papa. A dúfam, že sa vám video ľúbilo. Keď áno, tak dajte like, odber a u ďalšieho videa zase čau.